Strana 36, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. V pátých třídách psali žáci srovnávací test z matematiky. V páté A měli úspěšnost 57%, v páté B 42%, v páté C 71% a v páté D 88% o kolik procent byli úspěšnější v páté C než v páté A. Tak, pátá C, informace vyhledaná tady, pátá C, 71%, pátá A, tady to začíná, informace je zde, pátá A, kolikže, 57%. Tak od většího čísla musím odečíst menší číslo, tím tato dvě čísla porovnám. Tak a 71 bez 50 je 21, bez 7 rovná se 14 Takže pátá C byla o 14 úspěšnější než pátá A. Teďka B. Kolik procent chybělo žákům v páté D, aby dosáhli 100%. Kolik dosáhli v páté D? Pátá D, 88%. No, tak zamyslete se. Chvíličku počkám. Kolik jim chybělo do 100%? No, jednoduchý. 100% minus 88% takže to nám chybí 12% a C. Sestavte sloupcový diagram a zaznamenejte do něj údaje z textu. Tak, jak se do toho pustíte? Zvládnete to? No já si myslím, že to zvládnete a já vám pro jistotu ukážu, jak by to také mohlo vypadat. Takže dolů vynesete jednotlivé třídy, tady budou procenta, Rozdílkujete si to, no a potom už budete dokreslovat sloupce odpovídající úspěšnosti těch tříd. Tak přeji vám hodně štěstí, aby se vám diagram sloupcový podařil.